Zdravím všechny, já jsem Listr a pokračujeme v našem maratonu a dneska jsem si pro vás připravil Halo The Evolved Combat. Já vím, že už jsem to jednou hrál a hrál jsem to na Oculu. A proč to sakra nehrál na Oculu? A to je jasná, protože teď už to hraju na Oculu. Doufám. Jo. Jo, Cortana, jdeme na to. Kurňa, to je blízko. Jako, je potřeba říct, že... Je, už původní Halo jednička byla hodně celá taková jako přiblížená. Ale teď je to docela extrém. Wow! No to se nedá hrát, vám řeknu. Absolutně nevidím, co se děje. Možná takhle? Jo. Jo, takhle se je to lepší. Vůbec se sice neumím trefit, ale dobrý. Pojď. Jo. Pojď. No, já se neumím trefit, to je hrozný. Vůbec nevím, kolik mám životů, protože tam nevidím. O, vyhnul jsem se granátu dokonce. O, to je náš. Když si dávno jsem sliboval, že udělám tady ten let's play, pocát jsem se k tomu, ou, sakra, slyším zvuk, že jsme ve štítu. Chvíličku počkáme, vůbec nevidím svoje štíty, ale vím, že tam někde jsou. A co ty tam? Kurňa. Ah. Já tím mlátím, aha. Tak sorry. Hej, tím hážím granáty. A oh, pojď. Hello, Amo. No já před sebe skoro vůbec nevidím, abych vám řekl pravdu. Pojď. Aaaaaaah! Můžu vám říct, jak jsem to nahrával předtím přes tam ten program, tak to bylo o dost lepší. Oproti tady tomu, protože tady ten já musím hrát v okně. A je to nastavený standardně na nějakých, kolik to je rozlišení, člověče. 1920 na 1080 je asi standardní rozlišení na tady tom okulu. A proč jsem tady nemohl projít? Aha, tak to, že tady byl štít. A co jsem to chtěl říct? Jo, a tady to je na 1600 na 1020, tuším. Sorry. Jo, já vím, že jsi na naší straně. Omři. Čím se skrčuje? Taky nikdo neřekl. Kurňa, to je tak blízko, sakra. Jinak řečeno, ten FOV je hodně, no já vůbec ho nevidím. To je tak chaotický, počkat. Takhle. Dobrý, teď trošičku vidím líp. Jo. Je to o trošičku lepší. Kdyby ten FOV ho šel trošičku změnit, jako oddálit, tak by to bylo super, jako to jde v některých hrách. Tak samozřejmě tady to je docela dost stará hra už, jo, když se kouknete na tu vodu. Kurňa, se nějak zasek. Tak, paráda. Já vím, že teď to vypadá trošičku divně, ale tím jsem nastavoval, čím se tam leze, enterem, paráda. Ne, Ečkem. Let's move out.
Ale i tak je to docela hratelný, na to, že to je prostě všechno moc blízko, tak to pořád ještě jde. Samozřejmě to není pro ty úplně nováčky. A proč ty tam nestřílíš jako? Povedlo se mi ho přejet? Jo, povedlo. A jsem ho totiž vůbec neviděl v tom, na tom oklu. Není to sice úplně pro ty nováčky, je to spíš pro ty, no ne veterány, ale pro ty pokročilí. Protože hodně věcí tady není vidět. Ale i tak prostě fanoušek si tady to, a sakra, musí zahrát. No tak. Pojďte. No tak. Paráda. Ne druhej. Tak kde je kámoš? A on nevidím. Škoda, že to není jako ve dvojce, kdy si člověk mohl nasednout za kulomet a ty boti prostě, nebo kámoši, to dokázali ovládat sami. Tady to bohužel v jedničce nejde, no. A pořád je to strašně velký. No tak se projedeme aspoň. Ty jo, ty jsi to přežil, jo. Pojď sem. Ja. Jak jsem říkal, když si dávno jsem to sliboval, že si tady to zahraju plný let's play. Bohužel mi to moc nevyšlo. Obzvlášť kvůli nahrávacímu programu. Kudy mám jít? Wow, pěkný. Vůbec nevidím svůj život například. Proto bych to doporučil hlavně těm pokročilým. Protože přece pořádně vůbec nevidím. Spíš všechno střílím tak jako odhadem. A to mi připomněla, že už dlouho se sedne na to. Boah. Kde seš ty? Já se omlouvám, že sedím trošičku dál oproti kameře, ale je to jako potřeba, no. Takže u tady toho člověk musí být hodně blízko, hodně dobře posazený. A kvůli tomu taky, wow, wow, tebe jsem vůbec neviděl třeba. Ne, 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 kde on je, píči? A vůbec nevidím. Pardele. Je pravda, že jsem nastavil trošičku vyšší obtížnost, než jsem asi chtěl, no. Umři. Jo, je potřeba říct, že dvojka je o něco lepší než jednička, to rozhodně. Aspoň co se týká toho, že člověk třeba může nosit dvě zbraně. To taky dělá hodně. To co si budem povídat. Kurňa. Kurňa, jsem si spletl tlačítka. Kde seš ty svině? To je tak strašně blízko, že se nedokážu orientovat v tom boji. A spolehám se pořád jenom na zvuk. Když hrajete klasický Halo, tak je krásně... Uf, dobrý, přežil jsem to. Tak je krásně vidět do těch rohů. Ale já se vyloženě takhle musím podívat. Abych viděl, kolik mám třeba životů, nebo kde jsou ty parchanti. Což úplně není ono, jako, co si budem povídat. No tak, když se to ani pořádně nedá rozpoznat. Wow. To jsem vychytal. Ne. Ne. Umři tam.
když tě tam vůbec nevidím, tak tam umři. A ty taky. Tak se na to vezmu pistolku. Protože pistol je ta nejúčinnější zbraň v celé tady týře. Vidíš? Tak. Dobili jsme munici. Máme tam 83%. Tak. Takhle bych to měl hrát normálně. A je vidět, že vůbec ze těch rohů nevidím. Takže by tady ta hra chtěla nastavit jiné rozlišení a vůbec to nejde. Tohle je maximální, který v té hře standardně jde nastavit. Jo, samozřejmě, že se dají nastavit určitý módy, v kterých to potom jde jakoby celý předělat, ale... Ale jsem mrtvej. Doufám, že vy aspoň si to trošičku užíváte, protože já skoro nic nevidím. Já takhle vpravo vidím trošičku tu svoji zbraň a takhle, když normálně koukám, tak po levé straně vidím trošičku ten radar nahoře. Ne, to se nedá přečíst. A to je tak asi všechno. A většinou je to tak blízko, že se to prostě stejně nedá poznat. Wow. Jo, já jsem ji dostal, jo. Jsem myslel, že takhle ji dostat nemůžu. Sorry, my mistake. No každopádně vám můžu říct, že tadyhle se je moc blízko. A teď třeba vůbec nevidím, kam střílím, ale vůbec. Paráda, jednoho jsem asi zabil. Kam střílíš? Paráda! Nevím, jak se mi to povedlo, ale povedlo se mi to. Tak, to je maximum návojů. A co tady? 70%, paráda. Tady bylo... Jestli to je život? Nevím. No, já už nemám úplně vypotřebovaný. Každopádně hudba skončila, ale to nás nezastaví v tom, aby jsme pokračovali dál. Wow. Umři. Kurňa, teď vůbec nevidím, jaký mám život, ale cítím, že to asi dost dostávám. Rozhodně tady ta hra je pro pokročilý. Protože nevidíte svůj vlastní život a člověk si tady to aspoň musel pořádně jednou zahrát. Aby věděl, jak vůbec se to má ovládat a co od té hry má čekat. Já ho zabil. O ne, ne. No. Já se omlouvám všem, že tady to kolo nemůžu dohrát, ale už to hraju příliš dlouho na to, abych mohl pokračovat dál v tomhle maratonu. Takže se s vámi holbou muset rozloučit a uvidíme se u příštího videjka. Zatím.